řekl, že soutěž bude právě u nás, ten by mu určitě nevěřila. Na svědomí to má všechno pan Vladimír Mikel, spoluzakladatel včelařského kroužku v Sazovicích. Že se mezi dětmi v poslední době najde tolik zájemců pracovat ve včelařských kroužcích a pokračovat tak v tradici včelaření, kterému se od pradávna věnovali naši otcové a dědové. Takže díky organizátorům, všem zúčastněným přeji hodně štěstí do té soutěže a nezapomeňte základní heslo, je důležité se zúčastnit, nikoli zvítězit. Všechno nejlepší. Kdyby náhodou někdo chtěl opisovat, tak ať to kamarádovi nejdřív zkontroluje, aby tam neměl chybu, pak teprve ať to opíše. Ano? Takže přeju vám všechno nejlepší, děkuji všem dospělým za přípravu, děkuji všem vedoucím včelařských kroužků za celoroční práci a určitě se zítra budeme rozcházet s úsměvem na rtech a budeme vědět, že se nám celá akce povedla a že jsme tu byli rádi a že se budeme rádi vracet. Chtěl bych popřát, v první řadě popřát, když jsem řekl tak dětem, úspěšné soutěžní klání ve všech soutěžích a vždycky může zvítězit jenom jeden. Takže si z toho nic nedělejte. Podstatné, jak už říkal pan náměstek, je zúčastnit se, ne zvítězit.
vám všem, kteří jste soutěžili, popřát k výsledkům, který jste dosáhli, protože vůbec nebyly špatné. Víme, kdo postupuje do ústředního kola soutěže Zlatá včela v Nasavrkách. První 3, kteří obsadí ta místa v Nasavrkách v ústředním kole, tak pojedou reprezentovat Českou republiku na mezinárodní setkání včelařské mládeže do polské včely Voly. Děkuju, loučím se s vámi a ještě jednou díky všem. Přeji vám všem hodně úspěchů ve vaší záslužné, obětavé a náročné práci. Hodně medu, málo žihadel. Vedoucím hodně trpělivosti s dětmi a hlavně šťastný návrat domů a někdy nashledanou.